Ale bodky jsou stále. Ještě jsem si koupil fakt moje nové boty. To je ono. Stále držím kuchou. Pohoda. Tak abych objasnil situaci, jsme na 10hodinovém treku pod střídením dešti. Je to paráda, lehnou si na záda. Tak jo, tak jdeme dál. Jsem vám říkal, že gumovky jsou nejlepší volba na tohle. Tak jsme v sedle. Kolik to má metrů? 800? 800 metrů, sedlo, je tady, fouká tady, je tu zima a jsme v půlce treku. Na konci treku na stranou. Já osobně vidím hovno. Spadneš a umřeš. Paráda, ne? Čo zítra, to bude masakr. Já už jsem zítra nejít. Tak jo, tak jsme konečně v džungli a je to tady úplně o ničem nejde. Pěkné, ne? To jsem tady, ne? Tak. Se konečně blížíme. Tamhle jsou ty mraky, ve kterých jsme lozili, ačkoliv teďka to není moc vidět. A pozorný hovno. Děkuju. Pozorný pozorovatel si všimne tamhle tý věci, který se říká sedlo. Tam tím jsme prolezli. Vidět dáme v dálce tu prohlubeň. Tam jsme byli. A ty jsme tady. Tak konce cesty zbývá kolik? 3 hodiny? No. Díky za ně. Tak lezem. Povšimněte si tady těch fakt zajímavých bílejch lišejníkomechů.
Tak se blížíme k závěru. To už říkám asi 2 hodiny. A začíná se nám stmívat i právě 8 hodin. Máme tak půl hodiny denního světla. Příjemný. Tak, máme 8:30. Máme menší mentální krizi. Vše. A pořád nevidíme vodu. Takže to může být klidně ještě na hodinu. Ale nějak to zvládneme. Tak, druhý den, co jsme se vrátili z 10hodinového treku, procházíme všem, co přišlo k újmě. Tady vidíte ležet 100 mokrých papírků rozdělených. Tady se nám suší všechny hadry, co jsme měli na sobě. Taky si sušíme boty, protože jsme s těma brodili řeky. Tady jsou moje krásný zaflákaný mančestráčky. Tady se zašívají roztržený gatě. Vlascem. No a to je asi tak všechno zajímavý. No. Venku je mokro, celou noc zase pršelo. Takže po cestě zpátky se pomějem. A ven zašel lovit ryby. Tak snad bude mít co žrát. Jídlo dochází, nádra na palubě dobrá až na ponorky, které jsou čím dál častější a hlubší. No a jinak, že bude dál. Tak nashledanou při příštím spotu. Tak jo. Den potom, co jsme vyšlapali 10hodinový trek ke břehu George, jak se to kurva jmenuje. No je 8 ráno, takže jsem ještě takový poněkud vygydlej. Dolezli jsme k George Soundu a opouštíme náš had, na kterém jsme strávili noc a den a noc. Tady je hezky uklizeno, jak si můžete všimnout. Už jsme tady poslední 2 zbytek vyrazil. No, dneska nás čeká 12,5 hodiny ke břehu Hankinson Lake. Tam se vyspíme a pak už je to jenom kousek k lodičce. Právě teď jsme tady. Takže nás čeká cesta tudy, kolem jezera, brozený jezerem. Tudy, Henry Pass, asi 6 až 7 hodin. Tudy. Tady je další had, kde jsme strávili 3 deštivý dny. A odtud kolem Lake Thompson na had. Tady přespíme, proto přepádlujeme Lake Hankinsonem až k naší lodičce. Držte palce, tohle bude zákus. Zatím čau. Poslední záběr George Soundu, části Fiordlandu nejblíž k West Coastu. A to, na co se díváme, už je moře. Je tu krásně. Ale došlo jídlo a je tady tolik sunflyů, že to je život. Au. Tak brzo na viděnou. Tak už jsme za jezerem, na kterém jsme našli zlatý valouny.
Tak v té zjistíme, co z toho je, jestli to je opravdu ryzí zlato, ačkoliv tak vypadá. Docházíme vodopádem, který už jste včera viděli. Před sebou máme ještě aspoň 10 hodin cesty. Tak jen čus. Zdravím, tak je 1 hodina odpoledne a vzhledem k tomu, že jsme vyráželi v 8, tak to je 5. hodina na treku. A všem jsem utek, takže si dávám svačinku sám po vodopádu, někde na mítině uprostřed nedozdírný džungle. Vypadá to, že do sedla je to tak ještě 1,5 hodiny, možná 2. A to nás nechává s tím, že tam, kam plánujeme, dorazíme asi tak v noci. A je to 6. den na treku, takže z našeho původně plánovaného 2denního výletu se stal 7denní. Poslední žrádlo, co mi zbylo, je tady Nutella a 4 čínské polívky. Takže hlad není nouze. Zatím se loučím. Čus. Nacházím se pod menším převisem s vodopádem. Konečně mám příležitost nabrat vodu. Do sedla přibližně 10 až 15 minut a výhled vám ukážu za chviličku. Nevím. Tak máme 4:45. Konečně se vyšplhal do sedla. Myslím, že to prohodil, kde jsme všude byli. Jestli si všimnete, tamhle v dálce, ani sám to nevidím, takže těžko, ale tamhle jsem nabíral vodu pod vodopádem. Tamhle tu určitě jsem šel. Tamhle v dálce, který určitě nevidíte, digitální zoom. Do telefonu vám v tom asi moc nepomůže. Můžete vidět bažinu s mrtvýma stromama, lavinou. Doleva. A tamhle vidíte, nevidíte, já nevidím na telefonu. Vidíte jezero, jak se jmenovalo? Catherine Lake, který jsme brodili a kde jsme vybírali zlato z polomu. No a pak za pravým rohem by se dal teoreticky vidět, nebej tam náš George Sound. No, přátelé soubotníky pořád nevidím, Bůh ví, kde jsou. Můžete někde na vyšlapu pod vodopádem. A asi jim tady nechám znamení, že jsem tady byl, aby neměli o mě strach. A vydám se zase na pochod. Ještě vám to ukážu z druhé strany, když už jsem v tom sedle. Tamhle dále už na mě mrká oranžový trůhelník, značící vchod do džungle. Koukat se výhledem na hory. Tamhle v dálce ještě zbyl sníh na kopci, těžko to vidíte, ale furt tam je. A když se podívám dolů, tak mě jí má deprese, neboť tamhle tu bažinu, kterou vidíme v dáli. Škoda, si vidíte taky, trošku to zoomuju. Tak to, co je teďka ve středu, tu bažinu budu muset překročit, abych se dostal na had. Příjemné. Tak dlouho čekáme, okamžik je tady. Stoupil jsem do říše bažin, prdykání, to blízký vody, zláto kam se podíváš a není úniku. Můžete všimnout, tak je to docela bludiště a najít tu správnou cestu tady tím Bordeaux není úplně snadný. Ale dá to. Tamhle v dálce sedlo. Tak jo, tak jdeme dál. Vážně jsem se vykoupal, takže mi to trochu zdrželo, protože jsem tam zapomněl šampon a musel se pro ně vracet. Tady máme malý vodopád.
cestě k hatu. Zdá se, že tady aspoň jednu noc nepršelo, když se většina míst tady té bažiny dá projít. Na suchou nohou asi není možný říct, ale s vodou jenom pokotníky. A hlavně se ukázaly cestičky, kterým asi to dá vůbec projít. Před dvěma dnama, když jsme tudy šli, tak v uvozovkách vodní hladina byla aspoň o 10 až 20 čísel vejš. Což znamená obrovský rozdíl. Tak, teď to byla bolejtka. Vodopády po 2 dnech deště. Myslím, že je docela spektakulární. Naposled zdravím, máme 8 hodin, jsme na hátu, možná jsme došli až na ten poslední, protože Pepa s Lenkou už na to nemají síly a já mám tak prdeli, chodidla po 10 hodinách ve vodě, takže by se mi normálně slouply. Tady to je dvojitá čínská polívka, tamhle jsou další 2, tam je zatopena v krbu, pověšený hadry a brzo půjdeme spát. Tak se mějte, pic. Zdravím opět Steku, den poté, dneska je čtvrtek 20. února 2012.
A tentokrát mířím na poslední had, z kterého se pak dostaneme k naší jachtě. Na fjordech nám prší, naprosto klasicky, akorát už se chystám vyrazit. A vypadá to, že nám fouká silnej jižní vítr, což nám hodně zkomplikuje pádlování. No, do hatu zbývá, řekněme, hodina. Boty mám opět mokrý, samozřejmě. To je prudně to pěkný strom. Drobeček. Boty mám mokrý. A aby toho nebylo málo, tak když jsem se včera sušil, to tím způsobem, že jsem postavil ešus na kamínka a na ešus boty, tak se mi botičky poněkud protavily ešusem, takže mám v podrážce dvě takový hezký půlměsíčkový kola, půl kola. No nicméně boty fungujou v průchodě, akorát do nich malinko teče. Tentokrát z Blockwireu uprostřed soutězky. Zajímavost tady soutězce je, že vám ji ukážu, že když jsme tady byli naposled, což je před týdnem, tak tady mezi šutrama netekla ani kapka vody. Po týdnu neustálýho, téměř neustálýho deště, tady je docela slušná řeka. Zdravím při poslední etapě naší cesty. Čekají nás 2 hodiny pádlování přes Lake Hankinson k jachtě. Tady já s panem velkým borcem Pepou budeme pádlovat, takže vidíte na jeho ruce, tyjo, tu mám co dělat. Můžu na to těšit. No jo, už se vytahuji. Tak takhle vypadá Lake Hankinson dneska. Nevypadá to na žádný extra vítr, nejsou žádný extra vlny, takže by to teoreticky nemuselo být až tak hrozný. Vašek nám tady nahazuje na pstruhy. Už jsme tady viděli jednoho aspoň půlmetrovýho, ale viděl nás dřív než my jeho, takže z toho nic nebylo. No, tak jo, tak zatím pic. Tak zdravím v závěru 7. večera od doby, co jsme se rozhodli jet na Georgetown. A tentokrát jsme, jak se to jmenuje? Junction něco... No, zkrátka jsme na okraji ptačí ochranné zóny a dáváme si konečně pořádnou baštu, protože jsme byli izolovaní od jídla. Například já mám víno, check. Potom, to bude asi 2 kila kuřete, na chili, na sweet thai omáčce, cibuli, ground chili, kajunu a dalších milionů palivých věcí. Jo, a nějaký sandfliesky, určitě. A k tomu jako příloha baked beans. Máme se nejlíp. Vašek se tady kuchtí špagety s cibulí, se sýrem a se salámem, no prostě se máme úplně bohově. Vašek navíc našel trávu, takže vypadá to, že večer bude jako ještě příjemnější. A to je asi tak všechno. Takže nakonec všechno dobře dopadlo, už nejsme zmoklí. Sušíme 3 zadky věcí, díky za osvětlení. Plus boty, plus, vidíte prd, to nevadí. Plus boty, kalhoty, karimatky, spacáky, stany, krosny, všechno. No, a jsme tady všichni. Lenka? Pepa? Pěkně. Vašek? To jsme my, tak čus.